Dobrý den, dnes jsme v Říčanech u Prahy a chtěla bych vám ukázat dům na prodej se zahradou 777 metrů čtverečních, 10 minut pěšky od vlakového nádraží. Říčany jsou ideální místo pro rodiny s dětmi, s veškerou občanskou vybaveností, obklopené přírodou a přitom sousedství hlavního města. Pojďme se na dům podívat. Jestli vás tento dům v Říčanech zaujal, zavolejte mi a přijďte na prohlídku. Budu se na vás těšit. Jana Karlachová, Remax Alfa. Remax Alfa. Kvalitní realitní služby.